V dnešní době platí, že čas jsou peníze. Ženeme se za výkony, za kariérou, toužíme po úspěchu. V životě však mohou nastat změny, díky kterým si uvědomíte, že priority jsou někde jinde. Možná nastal čas, když jste zjistili, že luxusní bydlení v centru Brna není to pravé místo, kde chcete vychovávat vaše děti, nebo že potřebujete po práci více klidu a zeleně. Sám jsem se před 3 lety stal tátou a tak vím, jak důležité je poskytnout rodině kvalitní a bezpečné zázemí. Místo, kam se budete rádi vracet a kde budete čerpat energii. Pokud také uvažujete o změně, nabízíme vám nemovitost šitou na míru všem z vás, kteří hledáte nadstandardní bydlení na dosah velkého města. Dům se nachází 35 minut jízdy autem od Brna a vy tak máte jedinečnou možnost skloubit práci ve velkém městě a žití v těsné blízkosti přírody. Díky našim nemovitostem máte více času na sebe a své blízké. Stačí jen přijít a bydlet. Vítejte na rodinném domě v Chrudích Romech. Pojďte se s námi podívat dovnitř. Vítejte. Novou stavbu v Chrudích Romech v těsné blízkosti Boskovic jsme pro vás stavili s největší péčí a důrazem na detail tak, aby se vám v něm s celou rodinou žilo co nejlépe. Užitná plocha nemovitostí činí 136 metrů čtverečních a dispozičně je dům řešen jako 4+KK s garáží. Celý dům je velmi prosvětlený, neboť obytné místnosti jsou orientované jižním směrem. Z centrální chodby se dostanete do všech místností v domě, do koupelny i na samostatnou toaletu, do pracovny, do 2 obytných pokojů, ložnice i do největší místnosti v domě. To je obývacího pokoje spojeného s kuchyňským a jídelním koutem. Kuchyňská linka je vybavena všemi spotřebiči, indukční deskou, vestavěnou lednicí, elektrickou a mikrovlnnou troubou i myčkou na nádobí. V zimním období oceníte vytápění tohoto prostoru krbovými kamny. Výhodu nemovitosti tvoří propojení zahrady s obytnou částí domu, a to skrze terasu, která přímo navazuje na obývací prostor. Venkovní plocha terasy měří 40 metrů čtverečních, je orientována na jih a nachází se na ní pergola, která je stvořená pro relaxaci. Dům stojí na pozemku o celkové výměře 1234 metrů čtverečních a disponuje jihozápadně orientovanou kaskádovou zahradou. Přímo na dům s terasou navazuje rovinatá část vhodná pro umístění bazénu a naopak výše položená část pozemku poskytuje nádherný výhled do okolí. Věříme, že se vám rodinný dům v Chrudích Romech bude líbit a budeme se těšit na prohlídku, ať už přímo se mnou, anebo s některým z mých kolegů. Mějte se hezky a naschválenou.